Dáme pánové, jdeme do druhého kola, tak tyhle střílece asi nevyplatíme. Jako cena společnosti a priorita. První startuje Miroslav Kučera s lidmi Máša a Stella. Tak prvního kola, pojďte do startuje. Vzčítáme 190-94. Ještě, že ve spolozočích je paní učitelka, tak jsme se opravila, že se děkuji. Děkuji za to, že vám opravíme na Takže 100, který
nula v součtu, je to 190-337 jako druhé kolo odstalo a jsem vyrozovat do čeru. Jdeme dál, ale jsou tu. Ale jsou tu, skoč mi jmenuje jeden na Kirklin, reprezentují jezdeckou stáj Kruzerová. Další pojistěží pohledy na to, co je v soutěže, vypsané jako celá společnosti Biometa. Je tady, tady jsou tu. První kole, a to bylo. Tak to bylo v čase, co jsou se svátky, kde je vrta. Ale po jedné chvíli.
10 sekundovou chvátku, to znamená, že na půzor 50 ve druhém kole a soušnou. To znamená, že vám je 68-52 a jde na druhé místo konečného pořadí. Takže dámy a pánové, pojďme dekorovat kompletní kvarteto. Společnost Bioleta, výrobce a dodavatel veterinárních léčiv.